Většina lidí se už s pojmem pojištění ve svém životě zřejmě setkala. Co tento pojem ale znamená a proč je pro nás důležitý? Všechny lidské činnosti jsou ohrožovány různými typy nebezpečí, které svými negativními projevy působí na jejich vývoj. Jako příklad si můžeme vzít velké, ale i malé podniky, které pracují v rizikových podmínkách, kde může dojít k majetkové ztrátě, poškození na zdraví nebo dokonce ztrátě života. Nemusíme se ale bavit jen o práci. I náš obyčejný život může obsahovat rizika a hrozby, jako je třeba ničivá stránka přírodních sil nebo nežádoucí chování lidí. Tyto případy někdy lze předvídat, mnohdy ale ne. Právě v těchto situacích je zde pojištění, při kterém se rizika vzniku negativních důsledků, tedy škodných událostí, přenesou z osoby, která je těmto rizikům vystavena, na specializovanou osobu, tedy pojišťovnu. Samozřejmě ale za určitou úplatu. Pojištění tedy můžeme chápat jako závazek nebo taky jako finanční službu pojistitele potvrzený pojistnou smlouvou. Nyní si vysvětlíme základní pojmy. Důležitým pojmem je pojistná událost, tedy událost, při které vzniká nárok na pojistné plnění. Jako příklad si můžeme vzít autonehodu. S pojistnou událostí úzce souvisí pojistné riziko, někdy také nazývané pojistné nebezpečí. Jedná se o míru pravděpodobnosti, že k pojistné události dojde. Jinými slovy, hodnotíme, jak velká šance je, že nastane negativní jev, který povede ke škodě. Konkrétní míra rizika má zásadní vliv na cenu pojištění. Čím je riziko vyšší, tím je pojištění dražší. Existuje několik příkladů pojistných rizik. Jsou to například autonehoda, živelné události, riziko vykradení bytu a další. V pojišťovnictví se setkáme s několika typy osob. Pojistitel je pojišťovna, která pojištění nabízí. Pojištěný je osoba, jejíž majetek, zdraví nebo život je předmětem pojištění. Pojistník je ten, kdo smlouvu uzavírá a nejčastěji i platí. Nemusí to být ale stejná osoba jako pojištěný. Například rodič může pojistit své dítě. Takzvaná oprávněná osoba má nárok na finanční plnění, pokud dojde k pojistné události. Pojistník může v pojistné smlouvě určit také obmyšlenou osobu, například u životního pojištění v případě smrti. Obmyšlená osoba tedy získá právo na pojistné plnění. Dalšími důležitými termíny jsou pojistná hodnota a pojistná částka. Pojistná hodnota je maximální možná škoda, která může nastat v důsledku pojistné události. A pojistná částka je předem sjednaná horní hranice pojistného plnění. Máme 3 typy pojištění. Zákonné pojištění je takové, které musí mít každý ze zákona. Typickým příkladem je zdravotní a sociální pojištění. Smluvní pojištění je takové, které si sjednáváme sami, pokud chceme chránit svůj majetek, zdraví nebo další hodnoty. Povinné smluvní pojištění musí uzavřít jen někteří, například řidiči musí mít povinné ručení. Existují 2 základní druhy pojištění. Prvním je neživotní pojištění. Neživotní pojištění může být majetkové, díky kterému si můžeme pojistit například domácnost, auto, nemovitost nebo elektroniku proti krádeži, požáru či živelným pohromám. Neživotní pojištění může být také odpovědnostní. Toto pojištění chrání člověka před následky škody, kterou způsobí někomu jinému. Například, když při práci zaměstnanec poškodí majetek nebo když cyklista způsobí pád chodce. Druhým druhem pojištění je životní pojištění. A to má 3 formy. Rizikové, které chrání pouze v případě úrazu, nemoci nebo smrti. Dále investiční, které kombinuje pojištění a spoření, tedy zaplacené úhrady se tak připisují na účet klienta. A posledním je kapitálové pojištění, kdy pojišťovna garantuje minimální vyplacenou částku a klient neovlivňuje, jak budou prostředky investovány. Pojistná smlouva definuje, jaké události jsou pojištěny, kdo je oprávněn dostat peníze a jaká je cena pojištění. Její součástí jsou výluky z pojištění, tedy případy, kdy pojišťovna neplatí. Může jít například o úmyslné poškození majetku nebo jízdu pod vlivem alkoholu. Pojišťovny často pracují se systémem bonusů a malusů.
zejména v autopojištění. Bonus znamená slevu pro klienta, který dlouhodobě nevyvolal žádnou škodu. Malus je naopak přirážka pro toho, kdo způsobil mnoho pojistných událostí. Pojištění má důležitý ekonomický význam. Dále pomáhá zmírňovat finanční dopady nepředvídatelných událostí nejen jednotlivcům, ale i firmám a státu. Pojištění také umožňuje fungování domácností, dále rozvoj podnikání a zároveň vytváří nové pracovní příležitosti. A právě proto je pojištění nezbytnou součástí moderní ekonomiky.